V loňském roce byla dokončena první etapa rekonstrukce hotelu Květnice za 2 miliony a 400 tisíc korun. Letos dostane nový kabát přízemí. Funkčně půjde o restauraci a její zázemí, včetně posezení ve dvoře. Po bouracích a sanačních pracích v zadní části objektu je na řadě kompletní rekonstrukce suterénu a přízemí, včetně dostavby. Dojde také na vybudování výtahu a instalaci gastrotechnologií a k nezbytným zásahům do druhého a třetího patra. V přízemí se bude nacházet restaurace, první nadzemní podlaží poté bude věnováno lékařům neinfekčních oborů či kancelářím, dále zde bude také multifunkční sál a knihovna Karla Vachka, která bude umístěna v zasedací místnosti. Třetí patro bude věnováno ubytování a budou zde vybudovány hotelové pokoje. K budoucímu využití budovy bývalého hotelu Květnice v centru města se lidé mohli vyjadřovat prostřednictvím ankety, do které se zapojilo 387 osob. Využitelnost dalších pater hotelu také projednávali zastupitelé na únorovém jednání za účasti architekta Aleše Buriana. Předpokládaná cena celkové rekonstrukce objektu bude známa až po dokončení projektových prací na třetí etapě rekonstrukce. Ty mají být zahájeny ještě v letošním roce.